Slovutný královský soude, dovolte mi, abych svou obhajovací řeč začal takto. Cors bona, nihil ali. Dobrý úděl, nic víc. Pohleďme do tváře této krásné dívky. Rysy čisté, pohled poctivý, čelo ušlechtilé, ba vznešené. Dětství měla bídné. Za války úček, hlad, strádání. Její matka byla alkoholička. Pane obhájce, k věci. Tak tedy věc je zcela prostá. Kapitán Nemeškery, kterého poutali intimní citové nitky k obžalované, se už léta těšil přízni této dámy, jistěže za cenu hmotné odměny. Ale pravda je také to, že kapitán Eteneši, který po vraždě hvitě odjel do ciziny, byl s Nemeškerym ve velice špatných vztazích. A jejich nepřátelství nakonec vyústilo v souboj. Lékařskou zprávu. O tomto duelu bych rád připojil k soudním spisům. Ano, dva měsíce před trestným činem se Eteneši a Nemeškery utkali v souboji do první krve. A v tomto duelu kapitán Nemeškery Etenešiho poranil. Raněného pak ošetřil doktor Levente Majo. Proč jsme o tom nevěděli? Protestuji, vážený pane předsedo. Minulost oběti není předmětem jednání tohoto slovutného soudu. Vaše námitka se zamítá. Dál, pane obhájce. Mnohokrát děkuji, pane předsedo. Stella neměla v úmyslu s kapitánem Nemeškerym skoncovat. Spíš naopak. Nemeškery byl přece o ním dobrodincem, s jehož pomocí by se byla dostala z domu madame Clarisse, aby se pak mohla věnovat tanečnímu umění. Kapitán Nemeškery financoval taneční hodiny velice štědře. To můžeme doložit účty. Vražda tedy byla v rozporu se zájmy obžalované. Je prokázanou skutečností, že kapitán Eteneši, Nemeškeryho protivník, se ten večer rovněž zdržoval v domě madame Clarisse.